Kateřina Šafránková dnes zvítězila v novém rekordu mistrovství České republiky 71.06. Káťo, vy jste absolvovala včera už závody ve Štětině, jaké jsou takhle, jak se cítíte vlastně? No, cítím se trošku unavená, protože ten přejezd byl trochu hektický, aby jsme to všechno stihli, přijela jsem ve 3 ráno jsem do tábora, ale jsem spokojená s tím, že ty výkony byly relativně podobné ve 2 dnech, v podstatě stejný, no. Takže dobrý. Včera to byla nicméně bitva o centimetry, hodila jste 71, 79. Co jste myslela, že hodíte dneska? Cítila jste, že to můžete ještě vylepšit? Myslela jsem si, tak tajně jsem doufala, že by to mohlo být lepší, protože jsem si chtěla spravit chuť tím, že tam mi to nevyšlo o těch pár centiáků, ale v tu chvíli, kdy jsem přijela a začala jsem tady točit, tak už ještě v rozhazování jsem si říkala dobrý a pak jsem trochu cítila, že ty nohy tak jako postupně odcházejí, ale myslím si, že v pohodě. Co vám říkal váš kouč Dušan Král k technické stránce hodu? No, ten po 4 pokusech mi řekl, jestli to nechci zabalit. Už jsem myslela, že právě ty nohy jsou fakt jako KO, ale ukázala jsem mu, že teda jako to tak nebylo a on teda přiznal, že jako omluvil se mi, že teda jako v podstatě dobrý, že teda si nemyslel, že to ještě jde, ale že jsem to zvládla jako dobře. Takže. Poslední otázka, myslíte si, že právě tyto závody jsou, tato kombinace závodů je dobrá průprava pro kvalifikační boje na mistrovství Evropy? Tak přesně proto jsme to dělali, abych si zkusila 2 závody ve 2 dnech, protože na těch velkých závodech to tak vždycky je a ten přejezd je takovej bonus navíc, který to trošku stěžuje, ale myslím si, že je dobrá příprava.